Aby byla hodně. A ono se to rozsvící víc, když se toho dotknu, ty vole, to je... Ty prostě právě, to je taky rozdíl, než to držíš ty, že jo? Kdyby jsou nedržel, tak to neděláme. Když to pojistit, to dělat nebudeš, jo? Wow! Právě, že to držíš, jo? Někam Do you want to have fun? You want to have fun? Ty si sem prostě položit jako neděláš, jo? Ty si to držíš, no, držíš, prostě... Ty to musíš uzemnit, tu... No.